Tady dneska jasná výhra domácího týmu Pardubice B nad Kopaninou 3-1 zaslouženě. Trenér domácí dneska nám to krásně zhodnotí, poprosíme. Krásně zhodnotí, no tak hodnotě si mě to líp než u vás, že? Kde jsme prohráli, takže doma my jsme nepředvedli žádný velký výkon, ale dali jsme 3 góly a to bylo rozhodující. Než to u vás, tam jsme si to špatně zkomplikovali a ty mladí kluci, o kterých já jsem tam mluvil, tak už taky trošku mají zkušenosti a už hrajou taky jinak, takže já jsem spokojený se získem 3 body i s tím, co jako předvedli, spokojený být musím, ale hlavně 3 body. Výkon si myslím, že mohl být na to, co mají natrénovanýho, tak mohl být lepší určitě. My jsme četli váš rozhovor před zápasem, tam jste ten zápas označil za utkání jara, protože samozřejmě se hrálo o důležité body. Dá se říct, že tímto utkáním si Pardubice uklidnili zbytek jara? To já myslím, že jsme si uklidnili. Že? Důležitý byly, že jsme potvrdili ty body, které jsme přivezli z Trutnova. A s váma samozřejmě to bylo o dalších 6 bodů. Takže já si myslím, že jo, máme 30 bodů, máme 4 zápasy ještě doma, takže můžeme na ty manšafty už postavit vlastně daleko silnější. Hrajeme vždycky po Ačku, takže si myslím, že těch 6 bodů doma určitě uděláme a 36 bodů by asi mělo stačit na záchranu. Koukáte tedy v klidu, komu myslíte, že nakonec zůstanou ty černý peci na konci? Tak já nevím, asi komu zůstanou, já to nepřeju nikomu. A zvlášť bych to nepřál ani vám, protože takový přátelský prostředí, který je u vás, to se, dá se říct, moc se v divizi nevidí, jo, takže vám bych přál, aby vám nezůstal a stám těch ostatních, ať si tam spadne, kdo na tom prostě bude nejhůř, kdo na to nebude mít. Děkujeme velice, ať se říct Pardubicím. Děkuju taky.